Nevídka vychází ven, to ve. Pojď a pojďme čávo. A pojďme čávo. Pustej cigán, co chce peníze a to zlato. Dám tě do plešky, budeš vypadat jak svůj tato. Říkaj mi velká šestka nebo kapo. Kouřím do díky, ty si kouříš vapo. Nechodil jsem na hřiště, já počítal náboje. Prý jsou tu gangsteři, no teď je tady mafie. Co? No teď je tady mafie. Pojď, no teď je tady mafie. Rachovské bary, slyším to furt dokola. Jsem z Anglie, čo tě tu pro***am. Jsi z toho p***ka v hlavě, prosíš o Boha. Cítíš mě z dálky, smrdím jako bavian. Už si prohrál, mám cigáni, co tě proklínaj. Neděli pičoviny, vemu Chávez Chanova. Jsem tlustý cigán, co miluje to Versace. Keď sa ti nelúbí,